Ale jsou kurvy ženský, babělí, vole. Já tě znám? Jo. No jo. Ty jsi policajt. A nejsem. Dneska nejsem ve službě. Ale pendrek máš pořád sebou. Kdyby něco, jo. Kdyby něco, tak jo. To mě vždycky zajímalo, co se stane... Ty vole, ty vole. Tam je chčíš? To co si děláš koziny? Nic se nestalo. Nic se nestalo. Nic moc prout? Jsem slyšel, že ten mladý z recepce ho má teda větší. Co má většího? Tak pánové, my jsme přestali. Jak se domluvíme, co? Přemýšleli jste to, ne? Jaký rádi, já jo. Ale co jsi tím myslel na tom? Máš ty vole. Máš ty vole. Uluješ ty vole. Máš prdelné ty vole, tak se zeptej svůj holky ty vole. Jak jsou? No a ti řekne. Jako Pavlínka? No jako Pavlínky. Jo tak, ty to nevíš. Jsem dobrý.